Jdem na train se Zeusem? Cože? Co? When is reset after mission failure? 10 enemy kill se Zeusem. 10 enemy se Zeusem versus ty UMPčka, jo? No já nevím, co budou mít. Já myslím, že si chci jít dneska jako docela do 12. hodiny spínkat, tak dej tam radši to UMPčko, jo? Zeus je moc brutální. Hey, UMPčko je moc lehké, však my děláme ty nejtěžší mise teďka, jako. No tak fajn, tak dej tam toho Zeusa, je pro prdel, ale se lidi hey, pro prdel, přímo, jako, pro prdel. 10 kilo Zeusem, 10 kilo Zeusem, hej, ty píče, to bude... To je na každou rundu, vole, 2 kilo maximálně. No, když si... A to se musíš trefit. Když si dáme, počkej, to můžeš koupit jenom jeden Zeus, ne? Jo, jako no. Dva, jo, jasně, jasně. No, na každou rundu 2, a to se musíš trefit. To jo, no. Ty vole, tak to bude hardcore. Oh my god, jej. Shit, a došlo mi víno, to je špatný. Já jsem si nachystal pití, to je horší. Počkej, to mám ještě diplomatiku, ty prdíš, proto se zajdu, no jo, to bude fajn. Je to elektronka, je mě dobře. No to věřím. Ale v neděli jdu odpoledne s kamošema opalovat bursty na ohníček, nechceš si přidat? Voda kde? A možná... Poruba. Poruba? Jako do porubského lesa? Mhm. Do Sherwoodu. Hej, kde mám ten? Musíš se ho koupit. Já vím, ale kde je vybavení Zeus. Aha, na začátku nemáme ani penízky. Ty vole. Každý stojí 2 kila. 10 Zeusem. Kamo, to chce smoke nebo flashe? Jako bez toho to asi podle mě nepůjde moc. No, hlavně na trénu, že? Hýdy tu levou stranu, hýdy levou stranu. No, ej, tady je to nejlepší prostě z vrchu. Normálně z těch. No, jako jasný, teoreticky jo, ale... Hele, okay, já jsem tu dneska... Všichni jsou tady vzadu, je. Okay. Levo. Našel? To je debil. Jo, no, zase zdrhá pičus. Počkej, můžeme si už koupit? Ne. Ne, můžem. Ne, můžeš během vlny, po vlně. No právě, že možná, že teďka jo, teďka by to možná šlo. Zeus a beru flash, jo, beru flash a zkusíme na ně skočit ze zhora. No jasně. Jako jestli půjdu stejně, což nebudu, jako. Budem se bodlit, tak tady madou, jo? Au. Tam, no. Ale já jdu kryt druhou stranu. Kryju jedničku, dvojku, ty kryj trojku, čtyřku. Jednička. Pojď. Jakože random jsem flashnutý, no. No pič, já jsem minul. Jakože jsi umřel? Jo. Já si tím Zeusem minul a měl tu lepší. Jo. Nemůžu fakt nastoupit. Zmáš mu trojku, dej si nůž. Dej si, no, nůž přímo jak kdyby. Proč? No, protože mě to nahodilo po Zeusu vystřeleném ještě jeden Zeus. Wow. Máš Zeus, přímo. Aha. Pojď po něm, obejdi ho, pojď, je to fuj. Minimálně 3 metry, jinak to nedáš. Ty piče! Ty vole. Tak to by malé. Blond Note se stal mým sledovačem, nazdar pane. Počkej, takže my musíme zabít, koupit 5-7, potom každý 5-7, kterým zabijeme, tak můžeme zabít znova? Asi jo? Já nevím, jak to funguje. Zkusíme, ale zkus to sledovat, ty kachfoku, ať to pohoto. Ať to zjistíme, protože... Jako celkem důležité info, že? Že nemáš jenom jeden Zeus. Dobré, tak ty tohle dobrý, jadu dobrý, tam. Dobrý, no. Rozumíme si. Rhu. Dvoře, dvojka. Hej, já střelím jak retard normálně dneska. Tak, kupuji. Počkej, zkusím. Ne, musím si ho koupit. No, zkus ho vystřelit. To se mi nechce dělat, to si radši počkám, až to přijde okay. Ta situace. Okej. Okay. Ale vezmu si ten flash na něj, kdyby šli tři má. Ty jo, mi se zamotala myška dole pod stranu, kurva. Si říkám, že se mi tak špatně tahá doleva.
Nesera dneska kej, opico. Hej, trojka. Jo, jo. Ty píče, už jsem střílel. To je v píči. Je tohle hardcore, to dám. Ty vole, na to si jsme tak dovolenou, jako to je. To bude drsná, kurva. Ty píče. Ty vole, 10 kg zemusem, jo, for real. Kurva. Panové, doporučuji, užijte si tu srandu, tohle budete mít fakt na dlouho. Jako, asi jo, no. Tohle bude masakr. To zkusím možná ještě zprávu, ty vole, potom. My si to dáme spolu, ty píče. No počkej, ale potom si to koupím já a budeme to hrát ještě jednou. Na srandu. Už to vada hraju, kurva. 5,60 to stojí. Kolik? 5,60. To není moc. No, včera jsem, není. Včera jsem dával 10 Dček do hry. Dneska jsem kupoval Overwatch za 20 a je to, hej, fakt je to dobré. Jako Honzo, já myslím, že by tě to bavilo. Já nevím, to prostě není MOBA. Jako je, ale není. Jako to je prostě Quake. A každý charakter má fakt jináčí tu, jináčí schopnosti, je to prdě tak skvěně, tyjo. Uvidíme. Bude postup. Hej, dvojka. Musím přebít, a! Dobrý. No, kdyby mi přišli takhle na blízko ještě předtím, tak jako... Víš co, tak okej, okay. Jdi dát jedničku a já si vezmu tady tu dvojku a budu tady přímo právě u těch dveří. Ne, to je blbost, protože když tam přijdu ze zadu, tak je vole už nemůžem překvapit, víš co? A. Tak já beru trojku, čtyřku, okej. Okay. Čtyřka je. Jdu do trojky asi. No kámo, to bude trojka. Přímo. A co, takhle ze zadu? No, počkej, asi prostředek ještě. Cestou? Jo. Počkej si, schop se. Oni to obíhali ještě možná na dvojku, ty vole. Jo. Ne, to si ty. Au. Kámo! Yes. Máš to znovu, hej. Oni ti plentnou. Držubu. Ha, fakt se to nabíjí, to je dobrý. To se nabíjí? Oh my god. Mm-hmm. Jsi levej. Hele, bomba. Dobrý. Dívej, z červené postupně mm-hmm. se nabíjí mm-hmm. do zelená. Ty vole, tak to je husté. To je dobrá mise. Mhm. Kámo, budeme ho postřeše, pojď. Ty vole. Moja tvoje nová oblíbená. Tak to je hard. Pojď. Funguj. Hej, tak to je dobré. Toto jako... To zvládneš. Kámo. Byl předtím na jednice vzadu. To byla bomba do piče. Je tam, dvojka. Jo, viděl jsem ho. Běže ti na jedničku, pojď. Ty píčo! Ty to šlo na něj! Jo no, šlo. Jakože si ho... Au! Já myslím, že to tam půjdu oběhnout, kurva! Andříku. Ale aspoň víme, jak to funguje, dobrý. Jo, super. Takže musíme zabít, první kolo prostě killujem. To což je pěkně retardované. Stačí kopí jeden Zeus a máš vyhráno, no. Teda možná. No, nevím, ty vole. Nesmíš chcípnout. To budeš tady běhat jak retard, normálně nahoru dolů, jak. Boha. Jenom debil mu... Ne, co tam děláš, to je trapárná. Zkouším tady move po mapě, ale... Jedničkou. Bomba down. Ten tvůj je down. Máš tam dalšího? Ten je down, no, okej. Ty pičo, hej, člověk se vůbec ničemu nemůže přiblížit, cípám tři životy. To je navraždu, hej. No, tak. To v té původní mapě nebylo tak osekané, to jsem mohl probíhat, jak jsem chtěl, hej.
Nebylo, a i v té poslední operaci to bylo řezané train. Ne takhle moc. Byl, přesně takhle. Nešlo doběhnout. Au. Jsou tady, police. Oba dva. Dobrý. Tak, půjdeme za us. Já nechci. Vezmu si ten jeden flash na to a bude to zajímavý. A nějak řekl dva levo, ty vole. Čau, Vickem, čau, všichni. Čau. Šubu. Jo? Jednička, hej. Ty pičo. Tam flash. Jednoho mám. Bacha, jeden tady zaběhnul. Ty, sorry. Už mám flash. Mám nabitý druhý Zeus. Mám taky nabitý. Kam šli za retardy? Proč se schovat tady? Máte něco lepšího? Jdeme shit. Ty, já se ještě naučím se Zeusem, no tak to je psycho. Au. Retarda. Jo, dvojko. Ty vole. Dobrý, ty vole, zachránil jsem život. Sorry, musel jsem. Okej, vezmu se na ně novu, jako support. Ty vole, má jenom jednoho zatím z deseti. Miláčka. A byl můj. Vždycky mě nastup si. Flash? Nemám. Nechci to brát, to je na piču, tak jsem flashnutý já. Vždycky mě na stream musím nikam napřít. Jo. Ty vole, já jsem ho minul, jo? Mám ho. Hej, kde jsou další? Mám 10 lifeů, bacha, neriskuju, jo, teďka. Tak, mám nabitý Zeus na poslední dva. Jo, jdou. Ne. To si děláš srandu, vole. Všimnul, sorry. Dáš. Lajně byli šikovný. Kamo. Nenechám mě takhle, kamo. To vení Zeus, vole, nová, jdem si hrát dál. Flash. Já si vezmu M-ko. Nebo výbušný, nevadí. Tak ještě flash k tomu. Já nemůžu ani M-ko, jakože vážně. A tak pede vede nasadka, no jako, to jistě. Okej. Okay. Pede varsadka, dobrý. Prošli tady. Nedávej ty flashbangy do piči, když se tam dívám, kurva. Ty jsi říkal, že prošli, tak jsem to tam hodil, ty vole. Jako, už jsem ho mohl mít, vole. Tak aspoň řekni, že tam hážeš flashbang, ne? Tak jsi řekl, si prošli, já myslím, že tam už byli kluci. Bude na hodně dlouho. Ty pičo, vole, kurva. Debil, vole, kdo to vymyslel, hej, tohleto mapu? Nevím. Spíš tenhle ten quest. To byl zas, vole, nějaký zakomplexovaný mindrak. Někdo chce dostřelínout na dálko, ale nějak nedostřelí, chudák. Bolí tě to, co, chlapče, bolí tě to. Obíhaj to. Trojka. Ještě jdu dál po žebříku, takže jdu. No to je vlastně, to je trojka, no tady. Prostředek, bo. Tady ho mám jednoho. Bomba tady. Ale kamo, otoč se. Až držím čas. Když se podíváš, tak na tebu přímo je dvojka, tady je jednička, takže aspoň tyhle ty dvě dva body budeme držet, jo? No však, když to říkám, jednička, dvojka je jasná, akorát trojku dávám tam dozadu a přitom trojka je prostředek tady. To je trojka prostředek. Au. Z jedničky dva. Po nich. Poslední tam je. Dobrý, kopit Zeus, jdem na tam. Vybavení Zeus. Graná... Nekupuj ty flashe. Držubu. Nekupuj ty flashe. Držubu.
je debil. S tímhle lidi mám hrát, jo. Nabít se docela rychle. Pičo, vypadni jej. Jím bitva na jednom fleku. Jdou tu dva. Já se trefím, tentokrát se fakt trefím. Nikdo tam není. Tak proběhli na dvojku je. Nikdo tam není, vole. Tak proběhli na střed. To je info, hej. Co tu? Na středu nikdo není. Za náma! Píče, já bych tě nakopal. Zas flashbang, píčo. Aj, to daleko. Ti to plant, no. Hodně blízko. Andrejko, přišel si o to, že hrajeme, vole, posraný Counter-Strike, Hydra Mission a máme Zeus Note, vole, 10 lidí. To je docela hodně velký masakr. A ten Zeus se nabíjí ještě navíc, takže jako, je tam nějaké zpoždění, než se nabije. Trojka, střed. A dvojka. Jo, vidím ho tam. Já jsem levý teďka. Bomba zde. Vždycky mě, ty idiot, jako... To je jako obmise pro dva, tak jak tě asi mám vzít? Uvažuj trošku, prosím. To je jako je těžký vzít někoho do mise pro dva, když jsme dva. Up. Kupuje. Nevím, no tady se prostě nedá schovat nějak sneaky picky, ty vole, a vyčkávat. Mezi těma víc mě jak budu plantovat, tak vždycky jako je rushnout. No, jako ninja. To bude to hodně zajímavý. Já jsem zkusil i domovnici. No to zase netrefím ani hovno, ale zkusil i domovnici. Jednička. Já kážu tam to čmout. Já zde tam nic. Píče. Stavu fakt. Zabo, já jsem tam pohořil, ale zabo. Pojď. Jde druhou, pojď. Jo! Dobrý. Já jsem kolik, viděl jsi, kolik mi zase nechal? To se hrozně zbrdí, ty vole. Radši ne, ale já jsem měl kombo, já jsem zabil Zeusem a nožem. To se počítá nějak? Ne. Ty vole, hlavně nehazí ty pičaty granaty. Náhodou díky tomu fleši jsem Zeusem tak držubu. Jedeš si svoji stranu a neser. A ty nechcípej. A dvojka. To bylo rychlé.
bylo hodně rychle, šikovní jsme. Jsme hodně dobří, hodně. Vole. Můžeš mi, jak to... Do 11, jo? Jak to funguje? Jo, pak jdu na GTAčko. Ty vole, to musíme dát, hej. No way. Tak, kurva! Neflashuj to, píči. Nebo to flashuj, no, ale kurva, řekni aspoň kam to ježiš. Jdou tady má... Plně všichni. Ej, v jedničce jeden je, v jedničce jeden. Vybíhá do dvojky, oba dva ve dvojce. Je tam poslední, on šel dozadu, takže bude středem asi vracet se. Jakože doprava na CT spawn, jo? Nebo běží ještě dozadu, ne? Dobrý. To jsme věděli. Tak, no. Zeus. Tam opali... To nechci vidět, nechci to vidět. Těžká, ok, vezmu si novu. Miluju mého miláčka. Ještě necelých 100 kg je tam liter. Ty zabil všechny, nebo proč jsem měl 2 kilo, jako, co to je, vole? A jdou tady mi? Jo, mám 5, no. Ne. No, asi šli na jedničku. Na jedničce jsem já v píru, prosím tě, jo? Píru ne? Si zbytek. Dvojka, 4, teda, kecám. No, pytle ne, tohle ne. Dobrý. Máme dva, no. To víc chceš, ty vole. Ale nechcem je z jedničky, tak jim tam hodím oheň. Když z jedničky chcem, no. Jednička, dva, tři, čtyři, pět. Okay. Tak půjdeme flashem, jo? Jo, pojď. Mám? Mám. Dobrý. Takhle by to šlo asi. Jako prostě říct, no, ten flash, jako. Čau, Patriku. Jde něco jiného. Budu k tobě, nebudu na čtyřku. Čtyřku, že to je dlouho. Budu k tobě. Je mě nikdo. Jenom pro jistotu? Jo, dvojka. Flash. Okej. Okay. Co ho trefil, retarda? Já ho mám dobrý. Do vagonu je jeden. Jo. Počkej, dám ho. Dobrý, to jsi ty. Tady byl někde. Zeus mám nabitý, beru flash. Kam šel? Mám ho. Dobrý, vraci se. Nech ho. Nechávám. Au. Buzerant. Dobrý, nice. Dáme ty tři, pojďme, jo. Pojďme. Pěkně, hodně pěkně. Vole, to přišlo pěkně. Jo. Teď už se jenom neposrali. Jednička. Dá jsem ho poslední. Ne, sorry. Musíš. Ty vole. Trna za úst. Do píče. To si děláš, kozy. Ne. Kurva. Takový kousek. Buzeratí. Do píče.
Já chci klást. Můžu to pauznout, já chci najít. Já jdu něco do sebe, jaj. Kaj jsi chcipnul? Ty jsi tam rašnul, že? Ne, já jsem právě šel jenom po jednom, který byl oslepený, akorát se bavil fakt trochu dříve šotka na mě sundal, než jsem se dostal zemusem k němu. Ty píčo, tak tohle je... To bylo hnus, to byl hnus. A to dáme, ale už jinak na to, to dáme. Střed. Zase budeme čekat na to poslední agach. Tak na smilování. Netrefíš, netrefíš. Ne! Jestli nám to plentne. Bobe, tady v pohodě. No právě. Je vzadu. Tak, Zeus. Flash. Já beru tež ty flash. Oba dva flashy beru. Tež. Pomůžu ti s tím flashováním, dobrá, pomůžu. Ok, ale teda hlásit, hej, každý flash. No jasné. Ideální kam letí. Možná, když se vzpomeneš. Proběhli na čtverku. Ze čtverky nikdo, takže budou středem asi. Jo, asi jo, dle z počtu kroků, jo. Bije. Bacha, brokarna. Počkej, ještě flashbang. Dvě jsou si vybitý, musíme je vybít. Počkej, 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 počkej. Já už mám, dobrý, já už mám Zeus. Šli pryč. Utekli, klid, klid, pravce. Nabím Zeus, ty máš Zeus ještě, ne? Já už mám, já už mám. Já tež. A mám ještě jeden tady flash. Má, tady má. Nice. Je tvůj. Na piče. Jsem minul. Dobrý. A dobrý, už to umíme trochu. Tady, no. Oslavný granát. Tada. Nice. Kámo, to bylo dobrý. Kámo. Počkej, nakoupíme ty flashy. Já mám Uber 2. Já jsem ještě nakupoval teďka. Ale bylo moc pěkný. Jednička, jednička. Jdu. Počkej, jednička. Jeden down. Teda, kecám. Sorry. Hážu flash. Pojď. Kam šel? Kam šel? Mám, Zeus, máš, dobrý. Mám vybito, ale tím pádem je tvůj. Kde? Nevím. Jestli nám to plentno zase. Mám nabito. Teď mám nabito. Poslouchej mi chvilku. Mhm. Pravá. A, počkej, počkej, nevím jo. Já po něm jdu taky, dobrý. Takže mám ten je tvůj, měl by tady být, měl by tady být. Jo? U mě, mhm. Jo. Nice. Kličkování dobrý. Poslední nice, vátima, nice, nice, to nice, bude, nice, to nice, bude, to dáme, to dáme, to dáme. To dáme! Teda to oni budou mít teď gany, no, tak možná to bude trochu horší. Jo, no. Jdi tu jedničku lízat dolů, to je lepší. Tam vidíš na celou délku. A víš, že tam ani dolů. Hovno, já to slyším odsud. Neservo. Jo, jdou tu dma, pojď. Flash? Jo, a jdou dozadu. OK. Do tu dma, hej, do tu dma, pojď. Jeden. Jo! Jo! Yes, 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 yes! Fuck je řívo. Kdyby se to naučili, tak už to bylo easy, vele. Do kolika jsi říkal? Do 11, že? Tak pojď ještě jedno. Tak počkej, já si byl ale nalít. Nalít a dáme tu UMPčko. Počkej, počkej, já se podívám, co je to další. Tam už byly tři další jako možnosti, víš?
Jak třeba tam bude sedět něco víc. Třeba abo bych si dal nebo tak. Na ukončení.